Na kolik ještě? 13. Pak pojď. 12. Pojď. Mě se úplně motá hlava. 11. Poslední 10. Pojď, pojď, pojď. Ale ty jsi to dělal někde na smyťáku, ne? Ještě jsi šla. Pojď. 8. Už je pohodička. 7. Pojď. 6. 5. Ono se to rozbilo. 13. 4. Pojď. 3. 2. Tak pojď ještě, pojď. 1. Užij si ho. Ještě 0. Ještě 0 teda. Pěkný.